On váš manžel, on je manžel už, jo? Ne. Ne partner pořád? Mm-hmm. On je kuchař, že jo? Ano, je hlasný. Šéf kuchař. Mm-hmm. Prosím vás, to musí být nádherný. Je. Je fakt, to je krutý, jak si, jakým požitkem to říkáte. Já si jsem toho totiž vědoma a jsem za to neskutečně vděčná. To chápu, protože to chápu. On opravdu vaří, peče, smaží. Už neříkejte dá. Uklí a teďka ještě pro ty ženy a on to po sobě ještě uklidí. No. Jste krutá k lidem. Ale u nás jsou vždy dveře otevřené, však přijďte. No, abyste se nedivila, hele.